nastupují Jakub Svoboda, Praha, Nabíl, Alexander Hrniak, Rada Oleslav a Hodro. Svoboda Nabíl, Hrniak a Hodro. Kdo se připraví Antonín Kor, Žijadán a Maxim. Vědenský, Hradec Králové. Číslo 3, zápas se Kozempel a Javůrek, vítězil Javůrek, Rajko. Nyní na metrojku nastoupí Daněk Viktor a Klouda Boris. Po nich se připraví Řeřucha Štěpán a Mega Jakub.